$1 000 000 v přepočtu 22 milionů korun. To je částka lákavá snad pro každého. 23letý muž kvůli možné výhře dorazil sem na pražské výstaviště až ze Slovenska. Nutno ale říct, že byl vyzbrojen, a to nejen kartou, která slouží jako vstupenka do hry o milionovou výhru. V 6 hodin 50 minut ráno k nám do trezoru dneska dorazil návštěvník, který přišel s kartičkou a v momentě, kdy tam dával kartu, tak z ničeho nic vytáhl z bundy nějakou ocelovou trubku. S ní udeřil do terminálu. K jeho překvapení se trezor neotevřel. Namísto toho ale dostal možnost vyzkoušet, jaké to je si lehnout před $1 000 000. Ten kluk vůbec neklad odpor, asi s tím počítal, ta ochranka ho jemně spacifikovala a samozřejmě spolupracovala, čekalo se na příjezd policie. Muž u výslechu uvedl, že si myslel, že rozluštil tajenku a jediná cesta, která vede dovnitř trezoru, je za použití násilí. Ten člověk nepochopil mechaniku té hry v kině, asi si z toho neodnes ty podstatné informace, jak ty peníze vyhrát, a možná si myslel, že když to s prominutím, jak my říkáme filmaři, ocelovou trubkou, takže že se k těm penězům může dostat a že je může mít. Samozřejmě, že ne. Trezor má prý celou řadu zabezpečovacích prvků. Kazma proto nabádá, aby se o něco podobného už nikdo rozhodně nepokoušel. Chci vyzvat lidi, nestojí to za to, všechny ty věci jsou prostě za hranou nějakého protiprávního jednání. Samozřejmě každého asi napadne otázka, jestli pokus o násilné otevření trezoru není další z Kazmových mystifikací. On to ale odmítá.